Strávit dopoledne na dece a pustit se do piknikování mohli zájemci, kteří o víkendu zavítali do areálu jízdy králů v Kunovicích. Cílem akce bylo nalákat lidi a ukázat jim, že tady mohou běžně trávit své volné chvíle. Areál nabízí skutečně možnost relaxace, jak pro děti, tak pro dospělé. Relaxace klidné i relaxace pohybové, protože je to areál i sportovní. Takže mohou se tady jako vyřádit vlastně všichni. Poslední piknikování se neslo v duchu povídání a degustace. Ženy si třeba vyměňovaly recepty. Každá k ochutnání přinesla něco ze své kuchyně, ať to byly štrůdly nebo domácí sirupy. První piknikování jsme uskutečnili vlastně v měsíci červenci v rámci všech těch akcí. To byla taková pozvánka. Přišli sem nahlédnout rodiny s malými dětmi, bylo to moc krásné, protože seděli pod slunečníky na travnaté ploše, na dekách, děti si hrály, hry hrály kroket. A teďka máme vlastně druhé piknikování, zase přišli jiní podívat se, co to vlastně město nabízí. Město má ještě v plánu uskutečnit zářijové piknikování, které by se neslo v duchu grilovaných dobrot. Lidé si totiž mohou v areálu zapůjčit taky grill. Tak bychom trošku pogrilovali, zase pospívali, přinesli si třeba i táče jako ovocné buchty a pobyli společně. Návštěvníci však mohou do areálu jízdy králů chodit kdykoliv. V průběhu sezóny je pro ně otevřený den o denně, od 9. hodiny ranní do 19. večerní.